Při čtení nebo koukání na Harryho Pottera určitě řadu z vás trápila spousta otázek nebo jste si sami vymýšleli některé teorie. Na 15 z nich, které patří mezi ty nejzajímavější a nejznámější a byly potvrzeny J.K. Rowlingovou, se v tomto videu podíváme. Pokud se vám bude líbit, nezapomeňte mu dát like a kanálu odběr a my už jdeme na něj. Zůstali Draco a Harry nepřátelé? Po hlavním ději knížek jsme se něco málo o vztahu těchto dvou postav dozvěděli v části o 19 let později. Draco a Harry se setkali na King's Cross na nástupišti 9¾ a vyměnili si pohledy. Nechali za sebou totiž svoje spory z mládí, ale jejich vztah se dál než na úroveň vzdáleného pozdravení se, když se viděli při vypravování svých dětí, do bradavic nedostal. Byli Brumbál a Grindelwald víc než bratři? Odpověď na tuto otázku jsme už dostali ve Fantastických zvířatech. Spousta lidí přemýšlela nad tím, co se Harry dočetl v životu a lžích Albuse Brumbála. Mezi Brumbálem a Grindelwaldem bylo opravdu něco víc a byli víc než jen bratři. Pravdu o Brumbálově orientaci pak J.K. Rowlingová potvrdila po vydání 7. knížky. Byli jste si s Grindelwaldem blízcí jako bratři. Možná bližší než bratři. Jak je to s kouzlením bez hůlek a létáním bez košťat? Většina lidí ví, že mocní kouzelníci dokážou čarovat neverbálně nebo dokonce bez použití hůlek. Překvapení však vyvolal Lord Voldemort, který Harryho při jeho přesunu před 17. narozeniny pronásledoval a létal bez koštěte. Spousta fanoušků Harryho Pottera tak začala uvažovat, jak to doopravdy s magií je. Hermiona už v 7. díle vysvětlila, že hůlky slouží pro kouzelníka pouze jako prostředek, díky kterému může lépe usměrňovat svou magii. Rowlingová později potvrdila, že i koště slouží pouze jako prostředek k usměrňování magie kouzelníka. Opravdu mocný kouzelník tak dokáže létat i bez koštěte, ale to vyžaduje mnohem více koncentrace a magie než neverbální čarování. Co se dělo s Triem po druhé kouzelnické válce? Spoustu Potterheadů a Potterheadek také zajímalo, co se dělo po válce s Triem. Harry, Ron a Hermiona se dočkali slávy a nejen to. Byli také zvěčněni na kartičkách, které sbírali nejen malí kouzelníci a čarodějky z balení čokoládových žabek. Ron to dokonce považoval za svůj největší životní úspěch. Kromě toho se ale Harry s Ronem stali bystrozory a Hermiona se jako jediná vrátila dostudovat školu čar a kouzel v Bradavicích a po letech práce na ministerstvu se pak stala ministryní kouzel. A ještě nevymysleli kouzlo, který by naše Hermiona nesvedla. Proč měl Godric Nebelvír meč? Tato otázka pravděpodobně spoustu lidí nenapadne, ale na co vlastně Godric Nebelvír potřeboval meč, když byl kouzelník a mohl používat svoji hůlku? Mezi fanoušky se vyskytla teorie, že meč vlastnil tento spoluzakladatel Bradavic, aby s ním mohl bojovat proti mudlům. Tuto teorii později i potvrdil ve Pottermore s tím, že předtím, než byli kouzelníci v utajení, používala při souboji řada kouzelníků, včetně Godrika Nebelvíra, meč, protože hůlky při souboji proti mudlům považovali za nesportovní. To, že Nebelvír bojoval s mudly, ale neznamená, že je nenáviděl, protože kouzelníci a mudlové u něj byli na stejné úrovni. Godric Nebelvír. Změnilo setkání s Moskomorem Dudleyho? To, že se Dudley rozhodně nechoval jako svatoušek, víme všichni. Co je ale zajímavé, byla změna, která se v jeho chování stala poté, co se setkal s Moskomorem, kterého poslala Dolores Umbridgeová na jeho bratrance Harryho. Po tomto setkání se totiž začal Dudley chovat k Harrymu mnohem lépe a kromě toho, že řekl o Harrym, že si nemyslí, že je plýtvání místem, mu také jednou dal před dveře čaj. Harry na ní ale pak šlápnul a myslel si, že to byl jen hloupý pokus o vtip. J.K. Rowlingová ale potvrdila, že Moskomor, který z Harryho bratrance vysával všechno šťastného, donutil, aby si konečně uvědomil, jak se doopravdy chová a tím své chování začal měnit k lepšímu. Co Hermiona cítila v lektvaru lásky? Jedním z mála momentů, kdy byla Hermiona v 6. ročníku v Bradavicích lepší v lektvarech než Harry, bylo, když rozeznávala lektvary, které na první hodinu připravil profesor Křiklan. Jedním z nich byl Amortentia, nejsilnější lektvar lásky. Když si k němu Hermiona přičichla, tak začala vyjmenovávat věci, které cítila. Na konci se však zastavila a poslední věc nedořekla. J.K. Rowlingová později potvrdila, že v lektvaru lásky cítila vůni Ronových vlasů. Já třeba cítím čerstvě posečenou trávu, nový pergamen a peppermintovou zubní pastu. Měl Harryho Vitál vliv na Dursleyovi? Na internetu kolovaly dva typy teorií o Harryho Vitálu a jeho vlivu na Dursleyovi. První spekulovala o tom, že Dursleyovi se k Harrymu chovali tak, jak jsme četli a viděli z důvodu, že měl Harry v sobě část Voldemortovy duše.
Ta druhá vliv Vitealu na chování Harryho tety, strýčka a bratránka zamítala. Bylo ale potvrzeno, že pravdivá je druhá teorie a chování Dursleyových bylo jen důsledkem toho, jací byli doopravdy lidé. Žádný kouzla neexistujou! Jaký byl vztah Harryho a Dudleyho po druhé kouzelnické válce? Mezi Harrym a Dudleym nebylo nejlepší spojení, ale aspoň trochu se to začalo lepšit po Dudleyho setkání s Moskomory. Jak ale pokračoval vývoj tohoto vztahu po druhé kouzelnické válce? Harry s Dudleym dokázal dát svoje staré neschody alespoň občas stranou a pravidelně se navštěvovali. Vliv na to měli zčásti ale i jejich děti, díky kterým se viděli minimálně vždy o některých svátcích. Dcery a synové Harryho a Dudleyho se totiž spřátelili opravdu hodně a snad i díky nim se zlepšil vztah mezi jejich rodiči. Jsou Harry a Voldemort protiklady? Někteří Potterheadi začali spekulovat, jestli mají Harry a Voldemort reprezentovat opaky. Oba sice pocházeli z podobných poměrů a měli stejné možnosti, ale to, jakou cestu si vybrali a Harryho schopnost a Voldemortova neschopnost milovat, z nich dělalo protiklady. Harry, nezáleží na tom, jak jste si podobní, ale na tom, v čem se lišíte. Dokázal Voldemort cítit lásku? U této teorie navážeme na tu předchozí. Mezi fanoušky se vedly spekulace, jestli Tom Riddle nechtěl nebo nedokázal cítit lásku. J.K. Rowlingová tuto teorii zodpověděla mimo jiné už v samotných knížkách. Voldemort byl počat pod účinkem lektvaru lásky a proto nedokázal lásku cítit. Kromě ní také necítil empatii nebo blízkost k jakékoliv lidské osobě nebo jinému tvorovi. Nagini by někdo mohl považovat za výjimku, ale tu Voldemort chránil jenom, protože v ní byla ukryta část jeho duše. To ty jsi slaboch, nikdy nepoznáš lásku, ani přátelství, je mi tě vlastně strašně líto. Jsou další kouzelnické školy? Ve čtvrtém díle jsme se dozvěděli, že Bradavice nejsou jedinou školou čar a kouzel, která existuje. Byla nám představena Akademie kouzel v Krásnohůlkách a Kruval. Ale obě tyto školy jsou z Evropy, jak je na tom s výukou mladých kouzelníků zbytek světa? O tomto se také poměrně hodně spekulovalo, ale už před Fantastickými zvířaty bylo odhaleno, že škol čar a kouzel je ve světě celkem 11. Z toho jich známe 8. Školu čar a kouzel v Bradavicích ve Velké Británii, Akademii kouzel v Krásnohůlkách z Francie, Kruval z východní Evropy, Ilvermorny ze severní Ameriky, Koldavstorc z Ruska, Mahotokoro z Japonska, Castelobruso z Jižní Ameriky a Ouagadou z Afriky. Další tři školy nám bohužel zatím nejsou známy. Proč Harry Potter nepojmenoval své dítě po Remusovi? Harryho a Ginny tři děti se jmenovali James Sirius, Lily Lenka a Albus Severus. Proč ale ani jedno z nich nemělo jméno po Remusovi, který toho pro Harryho udělal také hodně jako další čtyři jmenovaní kouzelníci a dvě kouzelnice a byl určitě neméně důležitý než oni? J.K. Rowlingová potvrdila, že to bylo z důvodu, aby toto jméno mohl dostat syn, tedy ho Lupina. Ten by se tak pravděpodobně mohl jmenovat Remus Harry, stejně jako Harry pojmenoval svého syna po svém otci a Akmotrovi. Kdo zabezpečil tajemnou komnatu? Tajemná komnata je bezesporu jedno z nejhůře dostupných a nejvíce zabezpečených míst v Bradavicích. Někteří fanoušci ale začali narážet na fakt, že Salazar Zmiozel nemohl být jediný, kdo toto místo zabezpečil proti těm, kteří ho nebyli hodní, protože například záchody, jak je známe dnes v době, kdy žil, neexistovaly. Když se ale měli stavět, tak se nového zabezpečení komnaty ujal Corvinus Gaunt a vytvořil vchod nový, a to ten v umyvadlech, který používal například Tom Riddle nebo Harry Potter. Byl Severus Snape dobrý nebo zlý? Tato teorie je pravděpodobně jedna z nejkontroverznějších. Jaký byl Severus doopravdy? Tato otázka dělí Potterheady na dvě skupiny. J.K. Rowlingová se ale u této záležitosti postavila doprostřed. Podle ní není Snape ani úplně dobrý, ani zlý. Byl to člověk, který zachránil kouzelnický i mudlovský svět, ale zase to byl člověk, který se řadu let choval k Harrymu špatně. Nedá se tak o něm říct, že by byl vyloženě dobrý nebo zlý a ani na jednu jeho stránku nemůžeme zapomínat. Jaký je váš názor na něj? Napište ho do komentáře a pokud chcete další video s teoriemi, nezapomeňte ke komentáři připsat i slovo teorie.